Zatím je to v Kometě super, nemůžu se ani stěžovat. Myslím, ten začátek z mojej strany byl takový nějaký, ale ono přece jenom, než se člověk zase chytne v novém prostředí, tak to chvíli trvá a myslím si, že už to šlo nahoru a doufám, že se nám bude dařit minimálně tak, jak doteď. Strašně se těším, samozřejmě začíná se doma, takže je to obrovská příležitost před fanoušky se ukázat tady a těším se tady na tu atmosféru a samozřejmě Karjala Cup je obrovská čest taky a jsem rád za tu nominaci, že se to povedlo. Těšil jsem se to moc, jako každý asi, ono to je přece vždycky čest jeden nároďák, takže samozřejmě jsem byl nadšený. Jo, tak je to první turnaj sezóny a doufám, že do toho vstoupíme do té sezóny výborně a připíšeme si první výhru hnedka tady před našima divákama a navážeme na to potom ve Finsku. Moc se těším, doufám, že přijde hodně lidí, já jsem snad slyšel někdy, že má být vyprodáno, takže je to vždycky super, když se hraje tak na té úrovni na domácí půdě, takže se těším moc.